Cože? Jo. Zrádce, vole, to je zrádce. Milovník Francouzů, jo? Čítej, vole. Píči! Zrovna Francouzů, vole. Nedal, jo? Nevím. Jo, dal, to je jeli. Ty vole, ale takový už no, uráka, no, no, ty většinou měl štěstí, že byl už v tom pohybu, vole, že tam byl ten úkrok, vole, no. Takhle pěkně tak oplno, tam asi moc tak vypadalo, že by to mohlo být, vole, tragický, ale... A tohle je všechno jenom ostřelcí, to není o golmane. Když to na píči kopneš, vole, tak golman vychytá stranou, tak to má. To je o štěstí, no. Kým si Konan. Barbar Konan, mu říkám. No jo, to je debil. Byl jasný. Ty píčo, no. No to bylo jasný, to je hrozný šulina, ale mám rád toho Konana, vole. Barbara Konana nemáš tak? Ne. To nebylo jasný. Ne. To nebylo dobrý, no. Nebylo vůbec dobrý. To je jak jsme se odteď jsem to říkal. To může ženu kapelal tu bybě, kopnou to ještě chytl tak krkem, ty vole. Krkem, pičo. Krkem, no, krkem no, hlavou, no, že jo? To, že jo? Stalo to pod bradu, jo? Pod bradu, pičo, no. Ruce byl, nestihl tam dát, vole. To byla bomba, vole, ale chytl to. Je home run, do 10. řady teď. Ne, úplně do brány, vole. Pičo do prostřed po zemi, ty píčo. Dybala skurvany, ježiš, já ti to říkám. Ty vole, jen tak, ty vole. Já se nepodíval, vole. Ty vole, no, ale ty vole, kdyby tam tu nohu... Kousíček, vole. Kdyby, vole, kdyby. Kdyby, no, kdyby, no. Právě, no, kdyby na to se nehrdlo. Kdyby byl babara. Jsi vodňaný. Jo, pozor, vole, Brickster, vole, už je tady. Jo, jo, už došel. Už nás nahájí, no, už se už je v piči, no. Má doježděný, vole. Hele, naše sláva končí. No. To předávám žezlo, vole. Teď má ještě studený gumy, teď má ještě studený gumy, počkej, až vyhrá třetí boj kolo. O druhý místo, teď už jenom se hraje, vole. Předávám žezlo, vole. To je dement, a jo, to vole, mi to bylo jasný, tyhle nuly, vole. Ježiš. Jo, no, vole, ty vole, vole. Tak to je. Tak to je smutný, no, když to netrefí, pičo, jakože bránu netrefil ani. No, tak to je smutný, když na pískrosství světa, pičo. Metr od brány snad, vole, kaž? No, a půl metru, tak to je konec, no. No, to je jedno. Ale prostě kdyby jsme tu bránu, on by stejně by to chytl, kdyby to šlo do brány, vole. Čiže na tu stranu šel, vole. A kdo to nedal, Francouz? Jo, už nedali dvě penalty, to je hotovo, vole. To už si nedaj, to už si nenechají. Teď když to dal, tak je hotovo, protože, vole, tam by musel jít, vole, ten by musel tak dvě po sobě chytnout, musí jít tak chytnout, vole. Dvě, to je na pohodu do prostě. Ne, dá to doprava, dá to doprava. Doleva. Ale je hotovo. Je hotovo. Teď říkám, tebe to furt to dávají na jedno místo, vejt, ty vole. Jo, jo. A skáče tak divně, vole, ten, vole, Loris, vole. Ne, tak jako úplně jistě, vždycky mě, tady mi třeba přišlo, že čeká je to doprostřed a skočilo tak jako spíš na poslední chvíli, jako jo, ne, to byla pecka, to nemo, to byla pecka. Ale že skočilo tak divně, víš, jako jen tak jako, nebo to klasický skočí, či vole. Vy, tak to tam dá, to bylo, vole. Hotovo 20. No, vič. Ty Arenda, až tam bude hoši, vole, bez, vole, bez, vole, už jsem zasečen, vole. No, ne, jak nesu, no, no. Ty ho nedá. Ty to nedá, no, ty to nedá, no. Dá to bombu, no, prostě. Co já se s tím. A teď je hotovo, a teď jen přijde, kopne, jo, ahoj, tak sem kam jdeš. Teď dívím, jestli se na to ještě kopnou brankář, co ti brankáře, nic se nedí, jo. Takže já nevím, to musí být napsaný dopředu, asi jo, víš. Jo, jo. Jinak si nevěřím tomu, že by se to šel tak kopnout. Protože ty by musel obě chytnout, jo. Když nehrozí tenhle, co tam dá na pána. A my dělej to, že ty chceš ty zajezdky. Já taky jo.
World Champions. No, to nie. A to było. Dobra, dobry. Szkoda, no, ale oni to zasłużej, to zasłużej. Jaki o kurki ten wodca, ale jaki pieknie mam kurcia. Teraz szampionu widzę. Teraz szampionu na benzynce. No kurki. Brzeczony wodca tam, wole. To mi się to nie lubi, wole. Tak dám si 10 minut, tam se kdo mimo oči. A jdeme na to. Tak dám vět, kaž. Máme čas. No, no, vytrvá muziky, volaj. Pojď, Omane. No. Mechanici ještě pracují na mým voze. Prostě brdě. Ready. Okay, jde za náma někdo? Robo. Just once again. To bude dobrý, to má. Se časem spraví. Král je blb ringu, ale... Nimesti já. Blben! Lásko jak piča. Musím trénování. 2 sekundy, bo jsem se začal dělat zase na fotbal, lásku. Tam v tom kole jsem zastavil. Radši. Chtěl jsem ukázat. Tak asi zařadím zase vás, asi. Tak. Just once again. Ježiš, tak kde jste, vole, já tady na čekám, vole, a půl hodiny, piče, že to objedete celý dokolo. Doháníme roba, vole, musíme se nechat rozestup, vole.
Martinburg, já jsem mu psal piča, nevím, co dělával jako kot. Aha, to je vole. Píča, vole. To je smyk, kurva. Piču, jsem neporazitelný. Nepřemožitelný, vole. Šampion, vole. A? Jsme to nějak laglo, pičo. No a do té poslední kola. Do té první, poslední zatáčky teda. Pičo, po takové obrovské chybě, vole, bych ti tam pičo naděl to půl sekundy, vole. No, ono to bylo na fáz, že jo, ono to bude furt zrychlovat teďka ještě. Na fast jsem to dal, takže to možná už teďka optimum, že jo? Furt je to fast, ale tak bude to zrychlovat, no, furt ta trať. A jaký to má zelený furt, vole, to zrychluje. Jeď, Míšo, jeď. Jeba mi to vůbec nezatáčí, kurva, zase. To mi tam nejezdí, prosím, jeď. Tě pouštím, ty vole. To se až nedozdí. Fialovej růžový buzik vyjíždí. Kurva driftoři, kdyby nestíhali. A jestli byl boss, ne. Tak ten jde bez přípravy asi, bylo fér. On to rychlí až v závodě. To je fakt, vole. On to dal na bumbu jako tomu. Lepší jak Valda na to. To je ospoň návrhý, jo. Vyčí jenom ví do píči. Taky kurva moc přijít svíst, vole. No, já říkám, jako já nikoho přemluvat nebudu, piča. Furt, vole, to nebaví, vole. Piču si. Furt bych tě, pičo, eventy, vole, pak stejně, pičo, nás tady jezdí 10, vole. Na co, vole? Asi event, vole, a jezdíme tady ty všechny základy. No to můžu jezdit vysrat, pičo, já můžu jezdit jinde, že jo, tady s Míšou, vole. Už
Můžeme z ní pičo tady eventu tři prdele, vole. No tak, vole. Kurva, dohodním Václava, vole, jej. Buzno růžová, vole. Počkej, ten to má nadbiflovaný, vole, ten tady jsme jezdí dobře. Ten jezdil minule dobře, to. Ten je jako friskáč, to je docela. Já budu vzadu, vole, já to budu jistit vzadu, vole. Musíte udržet tu rychlost a zatáčce, no, to je to nejtěžší tady. Přesně, no. Včas brzdit, vole, a udržet tam tu rychlost. Když ty vole, to nějak nejde, no, prostě. Tu blamba, to byl ten výkon hned, ty vole, tam se na to dupnul, vole, a vystřelilo tak raket tady to. No. Musíš být hodně přesnej, no, prostě. Díky vás, vole, že jste jim motal. Můžu hodnej, vole. Vyčuje, já kývá, co ale vlastně na první zatáčce, vole. 150 tisíc je dobrý, vole, a tam jsou invalidíky. Moc hodně ty. Však nás nebudeme ani 10, jo, do píče, vole, dementi. Kde arendáš, vole, na píče, vole? Napiš, vole, dementovi, vole, jo, napiš ještě Burgetovi, přijde, vole. On to ani to nesleduje, věc tak. Ani nepsal, vole, jako máme titul, nebo něco, vole, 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 brečí, vole. Brečí to, vole. Čau, to je dík. On mě ještě ukázal, mají dva. Mestí světa, vole. Messi, vole. Já už je kresu, vole. To onanuje, pičo. Podepiš mě porožky do práce, vole. No, tak tady ty sprinty to by mělo být v pohodě, tam je problém ty hodiny a víc, ty závody na hodinu a víc, no. A nás je tady pár, že jo, takže to by neměl být problém. Tam je problém, když je nás tady plná lobby, nebo jakože víc jak 20 a je to víc jak hodina, no. Nevím, co s tím vánočním, ty vole, tak jako si to zkusíme, ale úplně si nemyslím, že to půjde. To já jako doufám, že to půjde, no, ale nevím. Jako já jsem tady neměl problém teďka tady trénu Porsche, vole, Cup, tady toto, neměl jsem tady ani jeden problém, ale nic nebylo na hodinu a tak, no. Nemáš problém až pak. Je tady teplejš, vole, totiž, ono to, já mám taky 27,7 už, to je na piču už. No, jako tlak je to dobrý, ale jako, že to bylo, co mi to dalo zkoušet. Trojku sadu, a už jsem tu trojku jel, vole. A drifter zrychlil. No, ale to mají jakože na komplu to mají spravený tady ty útoky na serveru a u nás to nehrozí asi teda, nebo jakože kdo by tady nám napadal servery, vole. Na to to jsou, no, no. A jakože G portálu, ale jakože nás je tady pár, že jo, to jako nemá žádný význam, vole, to tady. Ty pičo, to ne. Oh.
Ježiš, Roman tady po příkopech, vole. Mám tě přivytáhnout, nebo co? Ty rozvážej balíky radši, vole. Já rozvážím, vole, dívej se, jak pospíchám, vole, do piči. PB, vole. Ty kurce, vole. Kurba. Jo, teďka na tom Kailami, ne? Ale teďka jedou třeba 9 hodinovku na tom. Na Monze a tady to mají v pohodě zatím. Nevím, co tam měli na tom Simgridu. To je vlastně event Simgridu to byl, tak Kailami, 12 hodinovka. Myslím, kdy s tím VCO, vole. Vlastně. No nic, pičo. Správně nepřišli, to nic kurátvoj. Ten pičo brečí, vole, vyřízaj, jasný, vole. Ten vole, úplně se jednou odpojil a... Brečí do polštářu, vole. Stěhuje do Argentiny, vole, snad. Snad se ostěhuje do Argentiny, vole, no pičo. Snad jo, vypejme, vole. Name of the song, mate. Jaký song, vole? A no, tady. Už jdu, píše, vole, debil. A to je píčus. Pičo, Saša má znovu na stejném místě. Just once again. To je 27 stupňů, to je, uvidíme co tady bude na to no, na kvaldu, no. Za počasíčko. Tady skočí deš, pičo, a jsme vajzlu všichni, vole. A tady to jedno, důležitý je. Bude to za 7 minut, co tady předvedeš. Tak to je. Si věří, vole. Čím, vole. Záleží. V tréninku třetí, pičo. Tak nemůžu ukázat, vole, že jo. Vole na mapu, vole, 15. Motoru, vole. Tady nejdou měj mapy, vole. Ale já to mám, vole, já tam mám umraný. Vymýšlíš, vole. To jede na jeden ten, vole, na jeden válec mi to jenom jede.
Napíšu Martinové staré, vole. Piče. Čau, běžel proplesknout, vole, má závod. A je. Pohromo je zde. Je to tam, Messi, kurva! Uplakal, nego. Splakal, vole, teďka, nebo co, tady. Ty vole, to byl mač, kurva, jsem se žral malým tu televizu, vole. Co se hrál hokej? To je piča, vole. Kuličky, vole. Ty vole, pičo spocené, vole, jak kdybych tam byl na tom hřišti. Ale nebyl. Ty pičo, takový šoky, vole. Čo, Pablo nějaký, vole, to zklamaný asi bude. A tak, já jsem sekundy. A on přijde, David, to budou 3 sekundy. Co, tak už co, zklamaný nebude. No dělej skáky za 5 minut Kvalda, vole, do piči. Jdeš na píčoviny, vole, že tady závod důležitý. Čo vůbec nevíte, vole, co jste to odehrávalo, vole, tete. Jsem to viděl tady, vole. To tady sledujem celou dobu, vole. Tak jako jsme vždycky očkem mrkli a... Pěče, mám tady nachozených kiláků, vole, v obýváku, jak... Čo, půlka, první půlka úplně v opíči, vole. Úplně o ničem. To je fakt, jak, měl, jak dali na 2-1, vole, tak potom teprve se začal hrát fotbal, vole. Jsem právě čuměl na první půlku, jsem to šel vypnout, piče, a šel se tady jezdit, zostal úplně za piču. Pak se to trošku se to rozjelo, ale... Ty vole, takový šoky, vole. Pičo, v mým věku, vole, ještě k tomu, vole, mi dělejte takový, vole. Čel Leošek to dokázal, vole. Celé po mně, vole. Ten debil. Nechci bys nepopat. Bez neví, vole. Stěhuj se do Argentíny, máme ty vole, šel bych hned, vole, pičo. Za Leoškem, vole, pojď sem, kam jdeš, vole, kluku jeden, vole. Můžeš mi kouřit péro, no, tak jo. Ah, ty vole, to je po mně, vole, jde vidět, že to odkoukával, vole. Co já byl na hřišťu, vole. Máte v Bohdalovici hřiště, vole, nějaký? Bramborový, ne, pičo? Ty vole. Ty vole, za nama jezdili z Drnovic hrávat, vole. A z Drnovic, piče, v Drnovicech je hřiště, pičo, extraligový, ne? Nebo jakože no, první ligy. No ne, jenomže oni tenkrát přestavovali ten stadion, dělali trávník a my jsme měli nejlepší hřiště tady v okresu, takže... Vole, to vůbec... No to, oni nevěděli o Holštejnu, vole, no, to je jediný. Nevěděli, vole, kde Holštejn. Kde je, vole, to kde je, vole? Pičový máskla, vole. Pičo, stane, vole. Kurva. Jseš tady, pičo, už to začíná, vole. Jsem tady, vole, no. Jsem tady, vole. Plidu, Bohuši, plidu. Pavla, nevím, vole, to jsem psal Martinovi teďka tento, jakože doručeno, ale nečte si to, vole, tak jsem psal jeho staré, vole, ať jde proplesknout, piče, že má závod. Ty máš telefon na jeho starou? Jo. No, Facebook, telefon na ně nemám. To nechceš, ne? To nechceš. Hanka je tlustá, vole. Hahaha, to ne. Všechno je na streamu, bacha na tady. Však jo, jen ať to slyší, ať začne běhat. Jako... Martin mě pochválil ještě, že jí to takhle umí. Piča, ale nastavené volant, ty vole. No ale Michal říkal, že tam je nějaký ten jiný ten, vole, ten, bacha na to.
prej, ten Steel Lock, že tam je kolik? 360, ne? Nebo kolik? Co jsem to měnil? 360, ne? Asi jezdím jako je to asi dobrý, no. Nevím, ale mně to přijde furt stejný. Já co jsem tady, vole, jezdil 900, vole, 560 na Bavoráka a teďka 360 je to asi furt stejný, nevím. Mně to taky přijde stejný, teda. Stejně se stane. A Roman, ty vole, ten, tomu se to mění, ne? Já mám 900, ale... Tak to máš nejlepší. Vím jak. Vím jak. Myslím si, že nás aspoň 10 bude, no. Se na to pičo vysarli. No, ono by nás mělo být 12, teda Huby, že nejde, tak by nás mělo být 12. No, zase 3 chyby, no. Co jsem tam chtěl dnes, když jsem včera, nebo byli večírem. Jsem to rozbil hned v druhý zatáčce, takže to se nebude. Čím se furt vypínáš sluchátka, to? No, máme vybitý, počkej, se podívám. Já jsem taky vybitý na BMW tady, vole. Já ho mám možná vybitý, no. To bude možná ono. Vodce 5, nechčí je, tak je to dobrý. Ideál. Jo. Ideál. Ještě aby se mi povedlo nějak aspoň jedno kolo, vole. No, dobrý. To tak. Jaký máte tlaky aspoň? Ježiš, počkej, ti řeknu setup, to jestli chceš, vole. Ne setup, mě stačí jenom tlaky. Řeknu aj setup, jsem to upravil. 21.4, na levo přední. 21.4, no. Napravo 21.7. 21.7, no. 22.9 vzadu. A 23.0 napravo. 22.9 a 23.0. OK. Chceš říct aj ten setup něco? Ne, to je dobrý. Vlastně no, jako tam to moc není. No, odklony víc vepředu 4.7, vzadu 3.1. Vzadu mám myslím zbíhavost na 15. Počkej, 4.7. 3.1 vzadu. 3.1. A vzadu mám zbíhavost na 15, plus 15. A v mechanical grip. Mechanical grip mám akorát přední pružiny dolů, o jeden klik na to 262. Jo. Nevím, jestli tam je anti-roll bar, mám na jedničku vepředu. Anti-roll bar... Jedničku... Vepředu jedničku, vzadu taky jedničku. Kolik benzínu? Jakože na závod asi 35 litrů. Asi 35, 30, no možná 37, kdyby je tam to zaváděcí kolo. Nevím, jako nepočítal jsem to, ale mělo by to asi vyjít. Ok, tak jdem. Píče, jsme spocené, vole, jak... Co u Escobara, ty vole, tak to je v kardeli, vole. Udělal gozování, vole, píči, vole. To bych zvolnil, vole. Jdem. Piče, zase mě zdechlo motor, optimum. To někdy dělá, no. Mě to taky dělá. Dvat optimum je, no, už. Aspoň. Brzdíte tam Mišo, nebo jedete na plynu dále? Cože? No, dobrý, už nic. Musím sundat ještě Messiho dres, ať ho nespotím. Píš.
Jsi říkal, že nech ponožky podepsat do práce, vole, oni. Pičo, říkali tam kolik stupenka, vole. 60 tisíc na to finále, ty pičo. Ono stalo 3 pětky jenom na ten, vole. Na ty ostatní zápasy, nebo 25 nebo kolik, vole. Jako 60 klacků, vole, pojďme, vole. Ha. Ale to byl zápas, vole. Co potom večer dáme v request nebo? Můžeme klidně. Dáru na odpoledne, takže klidně můžeme. Vám dát nějakou školu trošku. Piče, se mi teďka zaseklo, vole. To dělá to první kolo, jak projdeš cílem, no. Ne, to je před tou šikanou. Ještě abatyše. Pičo! Svině, ještě to nemám, ještě to zahřát ještě moc. Dvě zatáčky jsem projel dvou kurka, vole. Těch tečky tam bouká, vole. Pičo, ne, ty svině. Pěkně posral tady to kolo. To je piča. Já jsem kokot! Thank you.
bylo drift, 12 typičů. Tak 12 jsem tam neviděl ještě, tyvo. Ale jo, já jsem tady jezdil v tréninku včera. Já jo, no vy ne. Já taky. Jsem taky 12. A teďka jsem měl tam 12, vole. Ne. To nevíš. No ty si já vím všechno. Možná udělá ještě 11, jo? To asi možná jo. Čurák, to nejde možný, vole. Postav byl možná gásu píčaši, vole. Tí, vole. Jasně, že tady nevalit, vole, nebyla. Thank you.
ty pičo, už to má, vole, 12-2, vole. Tohle zás! To sali možně asi kokot! To pičo, ten nám tady zase nakládá oši, vole. To je v piči. Dobře, Roman. Já ti dám, vole. Měl bych tam taky ty vole 12-2, jako dá se to, no, ale musel bys to úplně trefit to kolo. Musel bys to fakt trefit, no. Jsem v prvním sektoru půl sekundy, ale postrácel jsem to, vole. Asi se skočím vylulat, teda. Ještě. Tomáš Urner píše na Facebooku. No, co pak by dát? Co přidat? Jak se k vám připojit? Asi mám PlayStation 5. Hlavně.
Že jsem tam dal moc dlouho tu pauzu, ale já jsem se chtěl natáhnout po té kvaldě, jak ti to vole ne to. Ten čas vole nebyl tak, jak měl být. No. Já jsem se taky díval, no právě. Bylo tam 2.20 nebo 2.30 dokonce, takže to je v pohodě. Optimum trošku zamračený, ale to je dobrý. No, musí tři... závod o druhý místo, no kusy. Kolik? 37 teda? No 35. 2,100, mě to žere. Tebe já to vůbec nepočítal, no, těch 35. Mělo by stačit i 32 se zahřívacím kolem. Jo. Jo. 37, už to počkej, už to tady počítám. Ale já když dám do aplikace tady, co mám. Nürburgring. Dám tam, že jedeme půl hodiny. Zahřívací kolo. Dám, že jezdíme kolo 2.12, což je pičo top. 2.13, no jasně. A to je lepší počítat víc právě. Jakoby nižší, abys měl, že může vědět další kolo. A dám 2.10, 2.11 na kolo. Tak to hodí 32 litrů i tak. By mělo stačit 32. Když se zahřívá okay, se 35, 35 nebo 34, tak je to v klidu. Yeah. I těch 32 si myslím, že by mělo v klidu. Že bys musel bouchat ty časy, vole, 2.12, jo. A ty dva litří, tam taky mi to počítá 32 litrů, no. 32, no. A dám 35 teda. Nežeru, to máš jedno kolo navíc. Jo. Kdyby něco. Kdyby něco. Doufáme, že kdyby něco, tak nic. No. Začne chcát, vole, ještě. Tak, aspoň 19, to zase není takový, to není taková, čekal jsem aspoň 10, teda mělo přijít ten David, ne, Martin měl ještě přijít. Jinak ten Pete, ten, to nevím, to je nějaký kámoš tady driftera. A ještě tam byl, myslím, ten Cizák jeden, a ten taky ani předtím ten závod nejel. No. Tady Pablo dobrý, zaregistroval se, skočil na Discord, na nic se neptal, naskočil a jede. Takový se mě líbí. Přesně. Kolika to mi startuje? Osmej. David nebyl poslední, jo? Vástava. David nebyl poslední, jo? Co nám dává, kde nám to dává? No mě to dává teda, mě dává tyhle 3-4 desetiny v druhém sektoru. A dvě v posledním a dvě v prvním. Kolik nám dal? 3 desetiny zas? 4, 3? Půl sekundy. Půl sekundy mě 6 desetin, to bude půl sekundy, no. Jako jo, těch 13, nebo těch 12, 2, jako jo, ale musel bych to úplně přesně trefit okolo. A to je fakt jako... Já jsi tak to trénoval za Šulin. Mohl by jet poslední závod, já mu to zkusím napsat, jestli nechce je poslední. Spardel, tak tady o nic nejde, rozumíš, já si klidně pojedu s ním poslední, tyhle. Stejně pičo tady jede, jestli nám tady nalo... No jako šlo by to, ale museli bychom se tady domluvit, no. Musel bych tam dát aspoň 10 minut tu kvaldu a všichni by museli zajet určitý čas, no. Mezi 10 sekund třeba, vole, mít do té doby musí zajet čas. Musím to ještě tak poladit, vole, nevím, pičo. Nějak mě to úplně, nevím, nesedí mě to jako ten setup tady ten, vole. Ještě by to chtělo trošku na něm zapracovat, ale už není kde. Sáru na to, vole, jedu, vole, to dá nebo nedá, vole. Přesně, jo. Však jo. Chtělo by to trošku péč ještě, no, to auto. No, ale kdyby to bych se pečoval, vole, by nás jelo 20, pičo, tady když nás jede 9, vole, jaká to seru, pičo. Jak nás to no, to už asi ne, tady v 9 lidích, ale taky mě to laglo teda, jak jsem párkrát projel tím cílem v
v kvalitě, tak jako lagne to, no. Tak znamená to kuci. 25 vteřin. Yes. Tak hodně štěstí. Bacha na balíčky, já to musím dovézt, hoši, jsou Vánoce, vole. Vánoce, vole, Ježíšek, děcka, vole. Děcka budou brečet, kdybych nedojel, vole, takže mě, na mě bacha, hoši. Dovezu důležité věci. Dopisy od Ježíška, vole. A tak. Dopisy od Ježíška, vole. Spíš na Ježíška, ne, vole. To už, vole, nevím, to už je pozdě, ne, pro Ježíška, vole. Já nevím, no, tak to už je od Ježíška zpátky, že to už Ježíšek bude písat dětskám, víš, že dostanou piču, jsou to zmrdí, vole, zlobili, vole, a... Musíš vzít pepelko. No jasný, no, tak DHL-ko, to je jak pepelko v Německu. Před náma tady, vypadá, že? Keresa, pičo. Jo, jako máte pěkně udělaný. Jo. Fighter, co tu zemnou, pěkně, no. Vole, tak jsem to povedl. No jak tu, ty tu hnusnou, pičo, tak jak to odráží to slunko. Tady oslně, vole. Odráží to sluníčko od toho kufru, vole, a... Háže mi to tady prasátka, vole, do rypáku. Tak to mám, vole, to je uděl, vole, to je smáně, to spíš. Tak pak dostanete oši ve Frackfestu, jak si to vynahradím všechno. Oši, tam já na nikoho ohled brát nebudu, vole, já to budu mlít jeden za druhým, to seru nějaký, že budu první nebo tak, vole. No nebudeš první, neboj se, neboj se. Míšu, kde s náma? No, můžu. A vy to jdete na volantky? No jasný. To na volantu jako jde to, ale... Ale zbytečný. Je tam ten feedback trošku hrozný teda, na tom PlayStationu, já jsem to zkoušel. No. I no, SnowRunner jsem zkoušel, tyva. Co? Jo, ten jsem taky zkoušel, ale ten je hrozný. No je to dobrý, jakože takhle, ale to otáčení toho pohledu je na piči úplně, no. No, no. Tam musíš vlastně ovladačem, vole, otáčet ten pohled a to je úplně na piču, no. No, no, no. Protože na těch tlačítkách to nejde. Já to jezdím jako někdy z kokpitu. Já taky rano. To bomba, jak tam máš ty zrcátka, musíš si hlídat ten návěs, vole, to je bomba. Jo. Eurotrack je Eurotrack. Snowrunner je dobrý, vole. No se dočkáme, vole. No to jo, příští rok. Máš bláto hlavně. To dělají Češi, viď, ten. Jo, SCS-ko, vole. Už my se dočkáme, vole. No. Pičo, ten přede mnou laguje, vole. To není moc dobré. No, on je to nějaký tyva Španěl nebo něco, takže... On jako asi trochu, možná to... Ono to trvá třeba kolo, než se to srovná zase ten pinka, kdyby, no. Někdy. Má to pěkný ten polep, ty vole, fakt, že jo? Aha, fakt to vychytal, no. Takový závodní, vyloženě. Stále to je jedničku nebo dvojku? To mám dvojku. Ta jednička je zbytečná, ne, tady, vole? Já mám dvojku. Dvojku teda, no. Okay. Romaní se říká. Tak to znamená. Ten tam má trojku, vole. Budeš se tam pát? Tobě hlavně. Ne, tome ne. Pěkný staroši. Nikdo to tam neposlal, guma, vole, ze zadu, pičo. Čekal jsem to, vole. To je hajzlo, vole. Čo, ježi duchal ven, vole?
To bylo ani náhodou. Ty jsi nám chtěl být to. Robot teda trošku laguje, mě tady skákal před dozadu. Lagujem, pojďte kluci, pojďte, já se dostane, nebudu hodit celý závod sám, jo? Já letím. Něco pro diváky tady, vole, jo? Ty vole, já jsem piča, vole. Pojď, Míšo. Zatlač na něj, kurva, jeď. Brzdíš, vole. Ty pičo. No zase jede bez chybičky, ty vole, zmrt. Jde, jo. To není možný. Chce se tady tomu? Kurva drifter, vole. Kurva drifteři. Chyboval? 12-2, pičo, jezdí, jak zachyboval? No, mám teda teďka taky dva. Jel tam bokem, vole, teda tím. Mám nejrychlejší kolo, piči. Zas probrzdil. Piču. Nespolíhá, že nedostane penaltu, vole. Svině. Takže mám na C8.1 ty vole tlaky, kurva. Já mám taky na piču, no. Ty vole, tak jeď, ne? Ty pičo, sorry, to jsem úplně nechtěl.
To je tak jedno, to je na rupísku pak, vole. Vrácení pozice, nic, vole. Tak pojď, to vrátím klidně. Nemůžu si ho nechat ujet, vole. Píča. Sekunda v píči zas, vole, už nám ujíždí, vole. Čo mám fakt 27.9 taky vzadu, no? 28.2, vole. Pičo, to není možný. 12.7 to jako nejezdí úplně, vole. To je v píči, vole. Pičo. Taky, no. Já mám celou pravou stranu v piči úplně. Já to teď dělám tam, jak to klouže, jo. Piča, vole. To drží to asi dobře. Čo mám taky sekundu a půl poškození z toho ťukánku, vole, do piči. Kánek, vole, to vám dají bomba. Pičo, to bylo nic úplně. Dobytek, vole. Záměr vyšoupnutí ztratě, vole, komisaři, vidíte to všechno, jo? Ztraťový, vole. Zdíš, jak bokůrka Verstappen, vole. Jsi tam brazdil moc, vole, do piči. No, ani o mnoho, no. Já jsem tam normálně dobrazdil, vole. Ty, ale no. A piču. To je, ty gumy jsou v piči, vole. To fakt nejde mě teďka to tepo. To vůbec piču nebrzdí do piče, dívej se, jeď, vole. Jeď, jeď. To v piči, no, kouže to jak stejně. A jak to piče, 27, vole? Jsem tady jezdil jako s 30 litrama, vole. Nechápu. Jezdili jsme to tady, vole, no.
pravou stranu mám dobrou, levou v piči úplně. Já mám zadek. Předek mám 27,7, 27,6. Tady mám 27,9, 27,8, no. A bylo někde v průběhu trati to na těch 28,1 až. Nebrzdí to, vole. Ne, na piču, jak tě dotáhnu, jak začne lagovat ten zvuk, to je úplně na piču, vole. Jo, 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 jo. Sorry hoši, to byly emoce, vole. Neznám. Warning, no, se dostal. Aaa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 a
Pojď, vole, do piče, jeď, vole. To určitě by bylo, kurko, vole. Píčo. No to toho je Robo, kurva. Stejně ti mu píčeš, když čokrát, že ztratil, vole. A to nemáš, tak, vole, zastav. To je prase, bacha, bacha, bacha. Píčo, on mě tam ťukl na brzdách, vole, nebo nevím, co to bylo. No, je to v piči. My jsme se tam ťukli na těch brzdách, se to utrhlo, pičo, a hotovo. Letělo to, pičo. Letělo to rovně, vole. To nezabrzdilo, pičo. No, zase byl geje, vole. Zase byl geje, vole. 28.9, pičo, to je v hajzlu, vole. To je neskutečně klouzaný, vole. Já to já cítím, že to je optimum, ne? A my jsme tady jezdili na optimum, vole, a jsem jezdil až 30 litrama, no máš mě to seděli ty tlaky, nevím, vole. Ale asi si zrychlo tempo, nebo já nevím, vole. No je pravda, že jsme tady asi nejezdili těch 12, vole, furt, každý kolo. To je pravda, no. Já teda určitě ne. No, 28.2, ty vole. No, já mám teďka 29 do piče pod tím smyku tam. A úplně to nechce padat. Jo, to jsme tvoje funkce, jo? Mhm. Ve čtvrtce, vole. Už čeká, vole. Pičo, 7 sekund poškození, takový ťukánek, vole. Piče. Píčo, jsem tam stále jiné jiné, vole. Zničený gumy od Vondráčka, vole. Dobytka.
No s gumama jsem ti nic neudělal do piče, máš kufr. Trošku pochroumanej, vole, akorát. Romane, přidej, vole, musím dohrat. To brzdí tady, vole, no mají narvy ze zadu. Píče, gumy na saračky, pro pít, vole. Ale vůbec nedrží, vole. To je úplně hoští, vole. Se. Oj, Václave, kurva! Vem ho, Romane! Pečka! Ale už to nedrží kábel. No ani vole, já se rád, že tady nedržím. Vole. Možná. Já si myslím, že tady funguje hrozně ten slipstream, vole, protože jak jedu sám a vy jedete v tom, tak jakože Václava doháníme, ale vás nedoháním, vole. To tady třeba 2 desetinky udělá, jakože. Ale jsem trošku, jsem skrývou, vole.
Mane, dojdi, Mane, dělej s ním něco. Snažím, ale ty pneu jsou off. Mám i včinu. Tady jsem prdel, jo, a Schumachrost to vůbec nedrží, jo. To není jako kustu. No, tak a okolka čuze, no. Robot rozflákal. Ta žlutá DHL se nějak přibližuje. Větší a větší. To bude bolet. Teď je dlouhý, pojď ho, Mane! Pičo, to jsou fajty. Dobrá rána. Let me join this fight. Ježiši, ježiši. Romane, co s tou prover? Do píči, no a dva na točky auto. Ty vole, tam byl dobrý navíc, no. To ho mohl dát a bohužel. Ty na piču, jak to právě laguje ten zvuk, jak tady, to, tak to vole, to neslyšíš prostě, no, to je v piči. Píča, vole. Kurva. Píčo, to ještě toho měl, vole. Píčo, je to kolouže, tyjo, tohle. Šumachový no, však... to vole. Já jsem mě těch 29, vole, to bylo úplně píče, jsem naletěl 200 metrů bokem, že ho zrobím, vole. A tak dvě kola, než se to vrátilo, ty tlaky. Trošku do normálu. Píčo, máte křídlo vůbec za vás, ne, to mě urožitíte na těch rovinkách do píče. Píči, vole, no. On toho zmrde, jako je tam mám, vole. Píčo, 30 sekund, 28 něco. Ty vole, jeď, kurva, píčo, to není možný. Co máte za motory, vy mrtky? Ty vole, to je v píči, ty dumy. Yes! Svině! Svině! Ty vole, prase! No já jsem nic neudělal, vole! No, ty jsi nic neudělal, ty vole! Já jsem si jel svoje, já jsem ani necukl volantem, ochu! Do tebe, to, ty jsi do mě najel zas, vole! Cože? No počkej, tak já ti to uložím, vole, počkej, no! No ale to já jsem se ani nehl, já jsem se ani nehl! Ne, nezměl jsem skutečný prase. No píču, já jsem se ani nehl, já jsem byl na vnitřku, ani jsem se nehl. Krásně jsem to dobar sdělal. Čo, já toho Valtteri ani nedám, píče, s tím ty píču! To jsem se malo taky rozšvihal teda.
Pojď, dáme ještě Václava. Ty vole, mu to nějak jede do prdele. To mě už to nedrží vůbec. Nějaký ne, ty jsem šel z Šumavu, už mám do hodin. To musím dělat celé jen takhle, ten dronu je 10 sekund, tak snad to dám do ryběkovače. A vím proč mě dojít, na těch rovinkách mě to nejde, na těch poškození trošku, no. Mám půl minuty, pičo. Pár sekund tam mám teda, no, ale to největší máš sám, vole. Já jsem to měl taky rozšvěl, no, taky na výjezdu, vole. Pičo. No to je právě... To je ten zvuk, to neslyšíš, jak se ti to utrhne, vole, ale je to v piči. Čo? On teďka dá svůj pičo. Pošle ta půl sekundy pomalejší dole, vole. Čím ještě dožene ten bod se za mnou, vole, to je strašný. Ty pičo, ne! Ty pičo! Že to? Pičo, jsem zlítej zase jak hovado tady. Ještě dvě kola mi vyžene, vole. Šestej nebudu, vole. Toma, jeď. Pičo, jedu a on mě už děle. Má 1.4 už, náskok má. Romana jsem vyhecoval, ty vole, a tebe ne, jo. Dělám, co můžu. To je dobře. Dělá to až v píči. Ty gumy už jsou znal tako, no. Uzavřel do pátku do píči. Ty vole, ty jsou najel ten obrovník. Píčo, ty Schumacherovi jedu jak píčo posranej. Já taky. Tam jede úplně buk, ale... Když tady 11 sekund, to ještě možná dá jedno kolo, ty vole. Mě to vyjde akorát ten benzín, jestli dá ještě jedno. To už mi nemusel, jako. No, nevím, no. Stihl to. No, ještě mám na dvě kola benzín. Taky, no. Já mám na jedno teda, teďka projedu cílem, jak mám na jedno. No, na dvě by to asi, jo, na dvě by to vyšlo. Ještě mi zbyde půl litra. Na dvě, kdyby to bylo. Ty vole, tady to prostě nejde dobrzdit, vole. Pičo, sekunda, to jsem měl to, mít to předchozí kolo do piči, tak. Aha! Pičo, jsi ten dlouhej, ne. Bude Photoshop? No ne, já už ho nedocvaknu. To je nedaleko. Ty pičo,
Kurva drifteři. Kurva drifteři, já dobila slav, ty vole. Ty vole, jsem zlitej jak hovado, ale... Zas. Vorošený hrudníček. Robot to píchl do boxu, jo? Yes. Jo, on se tam někde rozmrdal. U Schumachera. Ty pičo. To se zhradu, až se podíval na ten replay, co jsme tam vyváděli s Robem. Jsme tam jakože na brzdách jsme se poťukali jenom bok na bok, ale mně se to pičo utrhlo úplně. Mu asi taky, no. Začal brzdit, ťuk zleva, vole, a pičo. Urvalo se to celý a letěl jsem tam bokem, on taky, no. Takže na brzdách ne, na bok. Ťukat, to není dobrý. Roman to nic, ten si to zasloužil. Na ty zadky tam. Takže odpadl, kdy mi ještě byl ten bytek a pak jsem volel a tak nám pospíšel, kvůli tomu nezvládnu. Jako jo, ty smyky jsou si neznal, já jsem to taky tady letěl tu bokem, vole, s Robem a pak už to nebylo. Pak už to nebylo, ono. No ale my jsme tam letěli, pičo, tam 300 metrů, vole, bokem. A fakt to trvalo, dvě kola, než se to spravilo, no. Tlaky, vole. Sami pláč, pičo, já pospíchám, vole, s balíčkama. Zajímavé. A úplně nám neujel teďka drifter teda. My když jsme jeli, vole, kdyby jsme tam nebojovali, jak bychom se održeli možná, no. No, on to už když vypustil, na ten konce bych řekl, vole. Nevím, no. No jako, ale ne, ze startu jsme se održeli. Jo. Kromě se to začali trošku bojovat, vole, a bylo to v piči, no. Se tam cukl na sekundu hnedka. To by se nepovedl ten start, teda mě předjel ten, Václav i, vole, ten, Robo, že jo. No já jsem měl epický start, akorát pak jsem se tam blbě nasral na ten vnitřek do toho dalšího sektoru. Jo, tam je Roman vlastně vycukal pičo ven a já už jsem se tam nenaspal, no. Jo. V Mercedes aréně to mám uložený, pak všechno rozeberem si to tuškou. Pičovi hoši, vy tak dostanete v tom Wreckfestu. Já to těším, pičo. Bude odplata, vole. Ne, v klidu. No, to byla moje dvakrát chyba na to nedobrždění, ale jakože vypadalo to z mé strany, jakože jsem tě úplně lehce jenom ťukl, no. Myslím, že to hnedka v té vracečce, že to tam pochytáš, ale nepochytal. V rukách na straně. Chám, protože to musí pochytat, vole, takový smyk, to je normální, a píču, plný ruce práce, vole. Pičo, bez slab mám, vole, to jsem čuměl teda, 12-2 a úplně o setinku, myslím, o tisícinku to mám lepší, ukáž. Race. Kolik dal drifter? 12-270 a já jsem dal... Pardon. 12-670, 267. Tak trošku si uberu benzín. Co si tlaky zase to, ty vole, tak to bude dobrý bez benzínu. Dvě kola rychle, když pojedeš hnedka. Dvě kola, když pojedeš hnedka. Píč mi to zdechlo, to svině. Mně se to točí, vole. Teďka se zas laglo, jak jsem vyjel z boxu jak piča. Zadalo čtyřku pneumatiku, vole, pičo, mě neříkej, že ta čtyřka jenom ani hovno, vole. Čo, mrdám, vole, mě to co vyskává. Já mám devítku teda, ani jsem se nedíval teda. Oho, ale to pičo, to ne, bože, prask. Ještě jednou, pičo, tak to nestihnu to druhý takhle do piči, vole. Já to dá desítku, pičo.
No zase to dalo 9, ale tak to je jedno, to jsem si dal to. Dal jsem si 10, když bylo chce. No už se dívat nemůžu, není čas, vole, bych nestihl ani jedno kolo do piči. No to první kolo totiž máš ještě to, ještě nemáš zahřát ty gumy, takže to druhý až je rozhodující stejně. A nevyplatí se to točit, ten bavorák, jsem to zkoušel teďka, za někým jsem tam jel. Je to lepší tak, jak máš řadit, tak řadit. Že by o to napadlo, konečně. Samotný, on že by měl s kým, tak ho to baví, ale... Bude ostuda, jestli nás deklasuje pičo z posledního. Ty piču, fakt? Ty vole, tak to je piči, no. To je povídej, to je kurvy, jak čurák, ty vole. Ty píča, no, vůbec. Gumy se nedokázal zahřát, no. To je tak píči. Co mám s tím s tím drobou, vole? Jo, no.
Tak to jsem zvědavý teda na Reddit teda piče, jestli nás tady dá z posledního místa vole hoši, tak byste se měli zamyslet nad sebou. To nedá vole. No. Ale tak končím, vole. Takže, no, benzín asi nechám radši, vole. Stačilo by ještě o 2 litry míň, ale... Teďka se pojede pičo, ďábelský tempo si myslím. Tam ještě hrčí do piči. No, ještě jedu 2. Už je konec, ne? 77, to je Walter a Václav. Václav už ale jede do boxu. Nebo jakože zpomalil a Walter co? Taky to nestihl si to poslední kolo. No oni jedou do boxu, opa. Jsou slušný, dívej se. On to není marný no, tady se to sice nemusí, ale u nás se to tak má. Zasouvá, jak vždy. Švašci, vole. Uval teda taky tady zasouvat, no. A je pěkný ten Bavora, kurva, líbí se mi to. Mrd do zdi. Viděli jste toho novýho? To je takový hranatější víc, takový. Neviděl asi. Jo, možná to jo, viděl. Ono to vypadalo na prvních fotkách hnus, ale pak jsem to viděl někde jakože na focený líp a vypadalo to dobře. No já jsem to viděl v takový bledě modrý barvě. No. Mě to taky nelíbil, takový pastelový. A potom jsem to viděl nedávno někde na videu, jako na tom, a vypadalo to celkem dobře, jako. Bylo to úplně blbý. Já jsem to taky viděl na těch fotkách, jak to vypadalo katastrofa, jako že nějaký secret fotky vole z továrny někde. Jo. A pak to ukázali naživo trošku líp a vypadalo to pěkně. No co s těma tlakama do piče a s tím. Ale já jsem to měl jenom ten pičo, jak jsem to projel ten první sektor, jak to bylo na piču, pak už to bylo dobrý. Já to asi snížím, ale tak... 1, 2, 3. 1, 2, 3. No, radši jsem to stáhl, uvidíme no. Teploty jsou stejný téměř. Včera teď samý den, akorát ke 3, jo, takže... Takže to bude tak nějak stejný. Jo, to bude malinko víc klesá, ale to nám asi neublíží, když to spadne o 2 stupně. Co stojí, spíš se to přehřívá teďka, že jo? To je furt stejný. Jo, to bude furt stejný. Ale bacha na to, já to mám blbě nastavené, ono jako blbě. Mám tam na ten první race, jsem se včera díval, tak jsem tam měl krát 1. A tady na ten druhý už je to krát 2, že jo, počasí. Jo. No nejsem si jistý, musím to zkontrolovat. Já jsem to právě stáhl na to krát 1, ale tady to je krát 2 teďka, na ten druhý závod. A jo, krát 2. A na trénink krát 1 to je taky, no určitě. No, pršet asi nebude. Do půlky závodu určitě ne. Tak. Dejte si vole nebo je ty gumy, jestli toto. Až po tom prvním kole, ty vole, no ty předky mám úplně v píči, jako docela dost. 2,55 vole po 30 minutách, ty vole, to je dost, no. Zadky jsou jakž takž. A mám light flat spot, no to je po těch hodinách tam. Zadky jsou jakž takž, to je dobrý. Předky teda toho, ta počkej, až si ještě mám si tam nevojetou sadu a tak. A tak. A tak no. A tak no. Let's go!
No ale jako kdyby nás tady bylo 20, tak to masakra. Já jsem to říkal, to je hrozná prdel, ale jako nás to je škoda, že nás tady jezdí 10, no. Právě nejvíc na ty souboje, že jo, tady jako nepotřebuješ mít nějaký tempo, jenom se udržet toho před sebou a... Škoda, no mohli bychom to příště takovýhle event, nějakou kapovku promyslet trošku víc a domluvit se na to otočený grid třeba do toho druhého závodu a takhle, no. Jako dá se s tím vole šachovat. Teďka neviděli jste na tom Kailami, jak tam měli tu kvaldu? Jak kdyby F1čky to měli. Prvních, nejdřív jeli prvních vole všech, jakože všichni, pak prvních 20 a prvních 10 a prvních 5 mělo ještě každý dvakrát dvě kola rychlý. Nebo jedno kolo měřený, jak kdyby. Jo, a měli to prostě, jak kdyby, já nevím, jak se tomu říká, no nevím, ale mrkněte se na tu kvaldu úplně po piči, jako to měli vlastně zvlášť vysílání na tu kvaldu, já jsem tam posílal v oboje dvoje k nám do toho, do kanálu. Já jsem to dělal, nevím, ještě jsem na to nekoukal. Kvaldu měli epickou, no. Zůstalo tam posledních 5 a každý měl ještě vždycky jedno outlapový kolo a jedno rychlý. Pak zase musel do boxu a pak znova. Pak měl ještě jednou takhle, měli dvě ty rychlý kola, kdyby měřený. No dobrý to bylo, no. Mají to promyšlený pěkně. Škoda, že jim to nevyšlo takhle, ten server nebo co jim tam blblo. Tak. Já jsem zároveň na toho driftera, teda komu až se dostane ty vole, uši. Ty pičo, benzín jsem bych snad zapomněl dát hoši. Kolik teda? 32 musí stačit. 33, dobře. 35 nejradši. Já dám 35. 33 jsem dal. Mám stačí 30. Jo, teď jsem dal, předtím jsem měl 32, ne? Stačí nám 30, ano. Dobře. Si nevymýšlejte hoši zas. Přesně tak. Já si dám 33, mám. 32 musí stačit. Startujeme, hoši. Let's go. Ahoj ty vrtuly. Kdyby byl Fryer Drift, tak jde z boxu, ale takhle to je slabý. To umí každý vole, z posledního piču na první vole. Co, mají okolo zpátky ještě nebo co vole? To umí každý vole takhle. No, mohli počkat chvíli, no. Co je, tak jedem nebo co? To nějak trvá vole, no už. To zářejem. Trošku jsem se bál, že to vypadá ta hra. Václav zase přede mnou. Pak musím podívat, vole, na to roba, vole, co mám omlouvat nebo ne, nebo ho poslat do piči. A ty auto vypadá fakt dobře, ty vole, už. No jo. Ty vole, šlapalo loku. Mě nás tady bylo 20-30 pičových, nás bylo, kdyby to bylo peklo, vole, jak hajzl. No. Se mě nedokážu představit. Já myslím, že 30 už je hodně, ty vole. Není, no, akorát. Tady na tuhle trať ne, tady 30 by bylo dobrý, vole. Na Zoldru by to bylo masakr.
Na zoldu 30. Jo, no. To by to bylo peklo. Nebo nějakej bandage. Ale ani nevím, co tam máme za tretě, máme Zolder, Nearboard Ring, nevím, co tam je pak, hoši, ani. Sandward, že, tam je. A možná mi sáno, který jsme tam. Sáno, Zangor. Nevím, kecel bych, fakt se to nepátu, už. Jo, tam je 100%, že jsme říkali, že to je nějak tady volá. Jo, Sandward jsem tam dával, no, to vím. Jo, to vím, to jsem se s tebou tady bavil, ne? A to. Ale tam tvor bude jaký dobrý, no, tady s tím. Já jsem ho toho závodu nejel. No, no já jako parkrát, jo, ale... Já vím. Tak jo, kluci. Jak se vybouráte, zmrdí. Jo, jo, díky. Díky. Míša hnedka splní za tým, Míša asi ti dezí a Mondráček, jak to rozmrdám. Jo, ne, že mě nakulmujete, hovada, vole. Víte, kde máte brzdu, ne? Víte, kde je brzda, ne? Ta vprava, ta úplně vprava. Ale brzdí pozdě a potom se pej, vol. Tak kolikrát je, vol, že ho zbrzdí. Run, run! Push! Pičo, co to má, vol, když ho mě přibíždí takhle. Ty vole, mi to taky teď skáče jak kurva, vole. Pičo, už jdej mezi náma, vole, hovado. Ty vole, ty vole. Jsi tady jediný proti. Ty pčel na ulí, tak je debil, ty vole. Jo, já jsem viděl, jak tě. Ty jsem dneska nějaký otloukal někdo pičí. Jo. To já mi nevím, vole. No nic, tak to trochu rozjedem, ne? Než nás dožene pičo drifťák, vole, tomu. Tady, vole, že ty... No ne. Můžu ještě už, vole, pátej. Ty pičo. Můžeme tam, můžu dělat kurva proti toho, vole. Můžeme jako na rovince, vole, má nějaký sídlo, fakt. Jo, jak jsme se rozjeli na tom startu, ty vole, tak normálně vystřelil, vole. Pičo, co je? Run! Pičo, uložte někdo záznam z toho prvního kola aspoň. Na nějaký fotky. Jak to laguje, že? No, to je to na piču, no. Já
to nemýšlo. Já to vidím. Ani si nepřijde, no. Ty pičo, ne! Tam nechce zatočit ta svině. Ty vole, já jsem dlouho, hej, kurva, ty mě kde jde. Co jsem pičo zase zdí, Magor? Náskok, vole. A dlouho už to asi nedám. Koši, jste prdeli, vole, už jedne, vole. Tak má Romana, ne, tam, vole, do piče, ne? Nemá. Ježiši. Tři sekundy, to musím držet do piče. Ty vole. Co tam děláte? Děkuju, vole, ale to nebyla moje chyba, vole. Pičo, Mich. Bych to nevěd, vole. Říkal, já jsem právě, ať jde se to.
Jsem uložil, jsem si to, podíváme se, jo. Ale podle mě ho si udělal sám. Ne, uložím ti replay, takže nevím. Čo Václav na mě tlačí, ale nějak teďka, do piči. Tady mi lete, vole, se nesoustředím, to je ono. Svině. Vole, já vám tady dělám, vole, kuky, vole. Takže mi vyhnete. Ano. Jo, jsem dostal vynedáno ruce, vole, odkřičím, bílej, vole, to je robo, viď? No. Čo, Václav na mě tlačí, mě poser, vole. Kde se to v tom klukovi bere, kurva? Ty vole, na mě drahý pešter zase, vole. No, ty vole, ten mě dává čučku, vole. Ty vole, to si děláš, kuzi. Pěče, ale fajn, že to byla krenáce, když vytáhl, vole. Teď nevíču, bude, že jsi vole. On mě prostě neurazí, ani milimetr mi tam nechá, vole. Ščulím, vole. Jsem dlouhej, vole. On taky bundo, teda. Že mám rád nízký, vole. Já, vole, kolik vepředů, vole, dva kliky vzadů, vole, a se jdu zatíšu, vole. Já to mám dobrý, teda. To lepší než předtím, teda. Já to mám ještě horší než předtím. To už beru zadáčku, kdy vole, skutečně. Thank you.
píče, ta prdel normálně driftuje, vole. Ty pičo, huhuhu. Pičo, co je? Chyby. Nic jeho zlačí, vole. Se mi hrozně ujíždí, ty vole. Bez ničeho. Máš poškození taky? Náhodou? Já to ne. Dívám se teď na rovince. Mám ale jenom sekundový. To zatoč ty svině. Ale to taky vyvezlo. Václav má fanateka? Ty jo, nevím, co on říkal. Je mnohem lepší na brzdách, jako. Jsi mi nebudu elita, vole, jak říkám. Čo, mě jen burným, vole. Tak dojít.
Podrobnosti na začátku. Drifter, vole. Drifteri, vole. A Václav, Václavovi se tam utrhlo. Fú, mám klid. Jak tady fajn výša. Pecka, to je nejlepší, vole. Na ty kolik dáte si to, vole. Vyšak fajn výša, to je bomba, vole. Je to děd, nebudu vůbec útočit. Nebudu vůbec útočit na machinu. Teď dělám chybu já asi, ale... Jedu. Tohle je to jeden omne. Co se stalo? Na pohodě, jak se svít. Nebudu tomu se rád. Co jsem dělal, ty vole, jsem zmůhral radši. Píč. Na tom byl ubytej na Mekelmer ještě, vole. Sorry. No, dobrý. Horký chvilky. To bylo vole. Taky už nejde vole, já jsem to užil dvakrát vole. A robot taky drží. Drží.
to je? Proč to v té šlomakerovce nezatáčí vůbec? Jo, zatáčí, zatáčí. Pokusím, bych to pustil na stěnu, nech to tam metr. Kurva, mám se vypísat, vole. Jo, vidíš to, vole, a jsi piči, se nemůžeš to tím tak dotáhnout. Mám tu pravou dole 26.9, jo? A 27.1, i pravou přední. Už jsem to neprorazil, jo? Mm-hmm. A drift je puku. Ono možná robou, vole, kam asi. Se zastavil úplně. Vole, tak já ho mám zase za sebou, jo, to si já teď pozdím, to tam nechci. Ty vole, ale vůbec nedrží. Jo, štíhne. To má dobrý jíst. No, to se jim mohlo, ty vole. Celou pravou stranu, vole. Romane, nesel se s ním, vole. Je. Kurva. Tak brzy schválně nebude se asi volat. Romane, kvej mi záda. Adik. Píče, ten nerej taky jede tohoto.
nohoši a šetřím benzín, jo, protože... mě to taky nemusí vyjít, já jezdím půl plynu tak teďka. Nevím, kdo to počítal, vole, kokoti. Kolik jsi dal? Já to říkal 35, tak si necháte, vole. 32 jsem dal, nebo 33, nevím ani. Mám to úplně tak, možná, že doufám, že mi to vyjde teda, no, hele, jedu tady, vole. A Václav si to zasloužil pěkně teďka tempo. Nemohl jsem se mu vůbec utrhnout. Už mám půl litru piča. 0,4. To máš sedmičku ty pičo, ten bavorák. Sedmičku. No, to má 7 kvaltů, vole. Jdem 0,3 piča zvilo, já se to vyšlo to. 0,2. 0,1. Piče úplně přesně mě to vyšlo. Musel se šetřit teda poslední 4-5 kol, ty vole, jsem musel. To bylo, vole, zároveň je to boxy. Tvé udržel to za sebe. Píče, vám brbrtně, píče, dostroj čát jednej. 0,50 cm. Tě dále, no. Ne, no dále, jak mám teď spodu před mnou. Tam jak jsem kvůli... A mě to zdechlo, pičo, došel benzín, oši. Dožduchy, ty mi tam. Ale neskutečný. Já jsem je prasknul ty gumy, já jsem tady udělal trošku ty. Tak já to vyfotím. Třetí dobrý ty vole. Vlastně druhou kvaldu ani fotit nemusím. Ty krávo, to byl masakér. Bylo dobrý, jo. Víš, to byly fajty, co jsem kladal videa, jak dívej, vole. Čo, a byl mám mezi zipové sloty, myslím, vole. Já jsem se teďka uložil replay, mě to píše. Michal, tebe, mě. Zaspěj. Bylo to náročný, ty vole. Píčo, jako masakr, vole. Čo, Václav, píče, hodně dobře, vole, hovno to. Chyba dva závody, vole, no, to je bude, jak jezdí furt teďka, tak to vlastně zná to. Jo, pán, tady Pablo píše, díky za závod, kluci, že potřebuje zapracovat trošku to, jakože víc zapracovat. Na příště, a, ale že parádní čistý závody a ze zadu, no, že ze zadu parádní čistý závody. Není tak. Co tam jsi mě jezdil, jo? Jo. Tak
Tak, no ten dvakrát se domů, já jsem dvakrát skočil šestý, výborně. Možná sedmý, šestý, sedmý. A já dvakrát osmý, vole. Sedmý, šestý. Víč, ano, vyskočí z doby a spadne celá hra, vole. Za to zmrdel, pičo, tak máte někdo ten start, když tak tam, jestli máte někdo no, ten, taky. Tak tam udělejte pár fotek, když tak, třeba z toho druhého závodu, já ten první mám. Tak jak nejlépe to první kolo, jestli máte, tak z toho prvního kola, jak jsme všichni pohromadě, jak kdyby. Tam nějaký pár fotek ze pět, a na Instagram dám stejně nejvíc 10, takže. Takže já vyberu něco z prvního závodu, něco z druhého. Nejlépe, jak je tam nejvíc aut pohromadě, no. No, já jsem tam minule teda fotil jenom, já jsem to ani neplánoval jako nějak to, ale minule jsem tam fotil jenom sebe, proto jsem tam byl jakože já jenom a ty auta okolo mě. Já jsem to ani jako neto, neplánoval, ale jakože to, když to vyfotíte, tak aby tam bylo co nejvíc aut na těch fotkách a tak, no. A na Discord, když tak mě to pošlete, protože na Messengeru to skurví kvalitu. A se tady podívám, co tam teda s tím Robem jsme tam vyváděli, to bylo... První závod určitě, ale to bylo až někdy později, že? Kurva, bylo až někdy v půlce. To už bylo skoro na konci, ne? Ne. Ježiš, tam píše zase lidi, ty vole, co je? No to není, ty vole, tady prší, jo, to je z tréninku. Video, dobrý. Ale to máme tady dalšího. Tak garáž, moje auto. Tak já mu napíše, že určitě, že jsme teďka dojeli druhý závod, ale určitě se může přidat na další. Ještě highlighty, mám tady dokonce highlights, jsem uložen na kozi závodu, 7 minutovej. Já tady dokonce koukám i start do toho, což je dobrý. Jaká pozvu k nám na Discord teda, jestli to nenašel, kaž skočil tam. Ty ono skákalo tam zase lidí, ale nevím, jestli to je on. Neonostra, Tony H, vole, to bude možná on, ne. Tomáš Urner. No to jedno, mu tam poslu. Pošlu ten, vole. Pozvánku. Zas píčo, nevím, ťukou, vole, dobytek. Co? Ale, tady koukám na ty highlighty, víš, ze závodu, jsem uložil. No, já jsem na to taky podíval, no. Tak, jako tebe jsem ťukl, to je jasný, dvakrát, ale co s tím Robem, mě to tam zajímalo, ne, to nevím, já jsme se tak poťukli na boky. Já highlighty jsme jako z prvního závodu. A to tam není to tam, s Robem? Zatím ne. Já mám vždycky druhý závod, nemám první. To už mám tady odřený, tak to už je jasný, to už je po, asi. Já mám jenom ten první, já mám v druhého, myslím, akorát první kolo, nebo nevím, jestli mám vůbec něco. Jo, tady mám ten ťukánek v té poslední zatáčce, to nic. To jsi vybral a v pozici ti zůstala. A tady to je asi s tím Robem aj, no, pak. Kaš. No, to bude ono, no. Píče, on dlouhé na pozdě, vole, vytláčí tě ven, ty vole. No ty vole, a ty píče, no, tak to bylo jakože...
Mně se to utrhlo a Robo si to udržel, ale mně se to utrhlo a narval jsem ho, no. Jako se podívám ještě ze zadu, z auta. To je jako racing incident, no. Jako měl tam místa tři prdele vlevo, no, já jsem byl na prostředku a... Ještě jsem tam kopl nějakou dvojku, nebo... Super mega, mega super race. Mně to prdel, jako říkám, kdyby nás tady bylo pičo 20, tak jo, je to úplně bomba. Takhle jako v těch 10 si to moc neužiješ, no ty souboje, jakože najdeš si tam jedno, dva, ale... Ale v tom... Se tam teda omluvím Robovi, to byla teda moje chyba, nebo no, jakože racing incident a pak se to utrhlo mě, takže to, za to můžu já. Si. Robo měl akorát damage toho. Splašilo to je co, že? Splašilo, splašit. Splašilo. Zplašit, zaplašit, nevím ty vole. Splašilo, to je jedno. Ale... Napíš zase, ale máš zase, zase splašilo. Napíš a máš tam výnes, ty vole. Kurva, jak se to zdůvodňuje do piče, tak jsem tupej, nebo co? Splašit, vole. Kdo co splašil, vole. Bez koho čeho, bez nebo plašení. Bez plašila. Nebo Cezara. No napíšu, utrhlo, trochu se mi to tam utrhlo a je to vyřešené. Cezo, ty vole. Si jo, no. Jsi to vygoogluji. Napsal jsem tam utrhlo. Já už jsem na vrk v tomu, vrk v tomu, vole.